Takže 28 tuhle chvíli Matyáš Mejstřík a místo první k němu stovka Jirka Suchánek, dál se stránka Darka Rásek 40, Adam Herban a závodník z Brna, to znamená Michal Klíma. Tak jo, jdeme sem těmně, 1, 2, 3, tam je to jasný, koho tam máme dále, za Adamem máme 98, Michal Klíma 80, jsou nám jeden dneska, Krištof Kadles, takže když máme na budou předu, tady je to snad OK, pozbíráme se. A jdeme na rovinu cílovou, takže za jedna Matyáš Mejstřík, Jirka Suchánek, Adam Herman. Teďka tady mám skupinku závodníků, nejlépe na to.